36. kolo hokejové Tip Sport Extraligy a souboj mezi libereckými bílými Tigry a českobudějovickým Motorem. Souboj mezi Libercem a českými Budějovicemi odstartoval. Rána od modré to není, je to trošku blíže, ale Gulaš trefuje přesně Filipy. Melanson nabíjí, ne, předává Filipy mu. Filipy střílí, ještě Ordoš se snaží dorazit a nakonec je to Vlach. Nejlépe se tam zorientoval na hranici brankoviště domácí Jaroslav Vlach a Liberec srovnává na 1-1. Vání před českobíleckou brankou, je to domácí trefa. Po vyhraném buli Najmana přichází Rána z vrcholku kruhu a je to Flynn, který dává na 2-1 pro Liberec. Balinskis. Křižná přihrávka, Oscar Flynn z první pálil. V takovém pokleku řekněme. Percy, Guláš. Zlomil hůl. Pech. A tady šance pro Persiho 2-2. Výborně si tam sjel českobudějovický bek do toho prostoru mezi kruhy. Filipy. Otáhl se podél mantinelu. A také výborně přidal ještě dorážka. Faško Rudáš tam byl. Poslední dvě minuty třetí třetiny oznámeny. V rohu kluziště, poslední sekundy, Filip ještě na zádech má hovorku. Je konec, tedy alespoň základní hrací doby. Liberec remizuje s českými Budějovicemi po 60 minutách 2-2. A tam bude jako první Guláš, který startuje kupředu. Má tam Pecha na druhé straně, Lukáš Pech! A fantastický zákrok Kváči. Ocenil ho i Lukáš Pech, který uznale pokýval hlavou, plácl hokejkou po betonech Petra Kváču. Vopelka. Obkroužil branku, nabíjí Vráblíkovi, ten naznačil střelu, ale přidržel kotouč. Znovu Vopelka, vybrusil si před branku a dává gol! České Budějovice vítězí na ledě Liberce 3-2. Rozhodnutí v prodloužení z hole Lukáše Vopelky.